Ale kus je taky, vole. Já s ním budu kupat flašku, já se obrovskou kurvu, vole. Špicu, to by nestačí snou. Co? Počkej, už je to. Ale opár. No. Mu se řekni něco o dnešním, já vím, promiň. O dnešním večeru. Ty vole. Dnešní večer bude, vole, velice zajímavý, vole. Ruky hore do piče! Už jenom, vole, tím, že zde bude spousta lidí. Taky spousta jídla a pití a kamarádů a kamarádek. Mám smíšené pocity a... On furt má ze čeho smíšené pocity, ne? Jako myslím, že se to povede, myslím, že to bude fajn. Jako bude taková gentlemanská party spíš. Budeme si tam jojovat, možná honit klády. A to je asi tak všechno.